Janko. Nazdar, Kašpárek. Už jste se vyspali? Já dneska tak na půl. Tak doufám, že jste ready. Je to rozjet. Jestli to dneska zvládnem. Zkusíme to. Čau draku. Čau questře. Vítejte do začátku nového týdne. Doufám, že jste správně nalazený. Bude to, že se hezky správně deštivý, jak jen to Japonsko umí. Zatím ještě teda máme chvíli čas, ale nasouvá se na nás další fronta, tak jsem zvědavý, jak se bude dnešek vyvíjet. To muzejko hned za náma, aby jsme ztráceli co nejméně času, pak jsou dvě muzejka a hrad, který je taky víceméně muzejko. Jo, tady cílem je dostat se do všech tří. Možná to vyjde, možná ne. Pojďme se zkusit koupit lístky. Co vy na to? Ahoj tady, hi. No, Zembu, Mitsu. Dekimasu. Aha. Hi. Sveperi dake. Ok. Říká, když jsou český kohouti, tak nějak právě. Hellstreme, no včera, už se k tomu nebudeme vracet, byla to myslím chyba nejenom na jejich straně, trošku i na mojí, určitě jsem to mohl zařídit líp. Jsme uvnitř, vy sedíte na zahradě, abyste měli dobrý příjem, vypadá to, že je taková jako centrální, tak uvidíme, nakolik budeme moc běhat, pak se budou muset pro router vrátit, jestli si to dát někam dál. Tohle je dům, který jsem přesunul v roku 1964 a je to jako opravdový bývalý ninja dům. Je tady zase spousta jako pastí a takových dělenství jako otáčecích stěn a falečných dveří, podzemních unikových cest a hlídkových košů a tak všeho. Tady tohle to zahrada takhle. Tamhle možná, že pak bude probíhat to představení o tu místnost vedle. V tomhle tom tady vidíme, jak nám to půjde procházet. A tak. Tajná tady schovka pro wakizashi, pro hvězdice, pro nášlapný ješky. Nášlapný ješky jsme používali i my v Čechách, že? Proti jízdě. Tamhle nějaký výbušniny skladují pod podlahou. Většina vysvětlivek to vypadá, že tady je v japonštině. Včera to muzeum je mělo i v angličtině, nedá se nic dělat. Tady třeba, ale... Tajný dveře. Tajná chodbička. Ty se naštěstí nedá prolejzat, tam nevím, jestli bych se vešel. Vypadá dost malá. Rovnou takhle pod oltářem. Vy se člověk jenom... Dveře na levý straně zdi, tady to vypadá, že jsou spíš na pravý. Tak to si trošku mám takový pocit, že popletly strany. Ale dá se tam potom vstoupit i tudy. A běží to po celým domem až ven, úniková chodba tajná. Včera jsme o tom, myslím, že začali jako trošičku mluvit. Že mi přijde takový, že když už... Jak když jako odhlejí ten jejich domov, tak vlastně stejně ninjové prohráli, protože ho budou muset opustit, že jo. A v tu chvíli už ten jejich domov není tajný. A to je jako největší jejich zbraň, tajemství a nenápadnost. To je další, teda to vypadá podzemní chodba někde a je takhle žebřík do patra. Ten to nejde použít. Ale tak tohle ty malý špričlišky, po nich se dá krásně vyběhnout do patra. Pohybovat se takhle rychle nenápadně. Máme jsou velikonoční vajíčka schovaný po straně z toho patra falešně vyplněného. Na člověka koukají ninjové, můžou pak pojem flusat čipky nebo tak. Tohle je tajný dveře, který má se dalo utíct na zahradu. A že jako se zdánlivě otvírá jenom zvenčí.
ale že to, že se dali takhle jako pruhem, kusem papíru nebo něčeho podobně hubeného otevřít. A bude začínat to představení za chvíli. A tady jsme jenom vyběhli takhle jako přednostně sem. A zkusíme se schovat někam dozadu. Jak to vypadá. Vidíme. Takže zůstaneme tady takhle, divadelní, ale ninja představení. A pak se zkusíme projít, tam to bylo trošičku jako muzeum. Ani. Našel jsem místní Wi-Fi, jdeme na místní Wi-Fi v tomhle tomu. Myslím, že to je další součást toho muzea, který už jsme si zaplatili. Nejsem si jistý, možná to zjistíme časem. Ahoj, abyte. Děkuji za vstupný. Vítej. Celý život říká se, že jako farmovali, aby to vypadalo jako kamufláž a zároveň, a přitom třeba rostly kytičky, že jo, medicinální a tak. A tak celý život si trénovali, aby byly pořád ready. A je to určitě pak poznat na tom, jak jsou jako obratný, jako mají výkonnost a tak. Tohle je namíchání bylinek nalevo právě a napravo taky, případně střelného prachu. A pojedeme tady jako rychle, aby jsme stihli ty další věci. V pět je všechny zavírají. Takže tak, tohle z toho zápalka, nebo knot hořící, bomby, kouřový. A samozřejmě to dělá taky hlasitý zvuk. A aby mohl ninja utíct, tak to není výmysl, to fakt dělali takhle. Tyhle ty rakety třeba horní jsme viděli, trošičku jak používali tam při tom představení. A tak už šla angličtina, budeme se muset dál jenom dohadovat, co se jedná a jak ty věci fungovaly. To se taky připomíná jedno anime. Takovýhle čumáček, liščí. Je, tady ještě trošku. Tohle říká, že se používalo na dlouhý cestování. Jo, že tak přivázali si tím boty na nohu, aby jim líp drželi. A říkají, tady se převlíkali za buddhistický mnichy, obchodníky, akrobaty, hudebníky a samozřejmě, že to bylo dvojstranný. Tady se dokázali rychle převlíkat. Zkusíme nechat router tady a jít dovnitř, protože to je dole pod tím místem, kde bylo představení. Je to ještě jedno další muzejko, dá se do něj dostat. Zadním chodem lístek mám, a akorát jsme to předtím proběhli rychle. Vypadá to, že tam mají ještě další výstavky, tak vidíme, jestli nám bude sem stačit Wi-Fina. A očividně si člověk může skládat tajnou zprávu svojí tady vlastně po tomhle tom muzejku, když ho prochází taky. Nevím, kolik to je lidí, budeme muset možná trošku zmlknout. Tohle je kanon ninjovský. Tyjo. Říkají, že to, že jako jedno z těch důvodů, proč vybírali tohle místo, bylo, že se tady dal dobře dělat střelný prach. Magwort Moxa Camphor Horse Dung. Tak poznám z toho jenom to. Koňský bobky. Ten zbytek nevím. Tyjo. Duch. No, řetězec výbušnej, nad tím zase výbušnej šíp klasicky. To se většinou teda střílelo třeba do skupiny nepřátel mezi koně, aby je to vyplašilo a tak. No, pušky, jakmile se k ninjům dostali, tak se ninjové zamilovali. Neskutečně. S tím se třeba dali vytahávat hřebíky ze zdi. Tady je právě sikl, jak se tomu řekne česky. Tahle kosička. No, a že to bylo jako, když tak řekli, že to mají na trávu. Na Manriki Gusari, na osobní ochranu. Další takhle házecí. Tyjo. Shurikeny. Makibishi na zem. To je skládací brnčo. S
skládací brnčo. Tohle je teda takový mitril jejich proti dýkám a všemu. Proč jsem říkal skládací brnčo? Ninja brnčo. Skládalo se jako tím, že se vázalo dohromady, ale jinak nevím, jak moc bylo skládací. Jo, říkaj. Říkaj, no, že bylo skládací, aby šlo dobře přenášet. Tak jsem měl dokonce i pravdu. Poutnický holy se schovanýma ostříma uvnitř. Případně i jako kopí, nejenom jako meče, fungovaly. Další takhle oblečky. Vidíte, že je všechno tmavě modrý, jak tam psali předtím, no. Legíny. A takže se dali do toho takhle všeho zašívat šurikeny a takový ty házecí rovný mečíky a všechno. A byla taková prostě chodící zbrojnice, že jo, ninja. Ty jako musí to být, nevím si to představit, viď? My si na to jako hrajeme, koukáme na seriály a oni takhle existovali v realitě, viď? A jako prostě chodili pořád obvěšený zbraněma a mysleli jenom na to, jak co nejlíp někoho zabít. Nevím si ten život to bude představit, jak to, jako, jak moc si dokázal naplnit. Figurky. Sedm způsobů, jak se vydávat za někoho jinýho. Buddhistický mnich, cestující mnich, mnich novic, obchodník, umělec, nebo předvadič takový pouliční, hudebník, a nebo jenom jako v každodenním oblečení, ať už válečníka, nebo farmáře. To bylo takových těch sedm nejčastějších převleků, který používali. Tak půjdeme dál, co je na to. Já jsem zase někde zapomněl deštník. Myslím, že nahoře v tom domě. A ještě je 3/4. Já jsem hroznej dneska. Tak jdeme zachránit deštník, takže jo, dneska bude poměrně potřeba. No, než nám ten dům zavřou, to by bylo hloupý. Snažíme se toho stihnout. Narazila do mě cikáda. Že teda a svatýňka, já se chvíli si dám masku. Kolik máme času, asi hodinu a půl, než všechno zavřou, necelou hodinu a čtvrt, tak jdeme na hrad a mám takový pocit, že to bude všechny ty tři stanice za ty tři hodiny ani nestihnem. Tak se kocháme takhle hrozně moc všim. Tak. Ahoj Pindruše. Čau. Takhle. Ahoj čau Jupíku, nazdar kamaráde. Jak se máte všichni? Vítejte u nás v Japonsku. V Ize, zemi ninjů. Akorát já si zavazuju boty, aby jsme se mohli vydat na hrad, tak doufám, že máte rádi trošku historie. Ty největší ninjovský památky už jsme možná prošli, ale měl by být před náma ještě hrad. Tak vítejte v Japonsku. Díky za raid. A doufám, že to. Doufám, že se vám to bude líbit. Kudy z nudy, kudy kam? To jo, co jsme to našli. Zcela náhodně procházíme tady to místečko, tamhle pěkný kámen, já vás postavím. Už jsem dlouho nic nevyfotil, takže nebylo na to nejpříhodnější podhoubí, takový mám ten pocit, posledních pár dní. Ale tak tahle budova vypadá pěkně dostatečně na to, abych ještě udělal fotku.
píšou, že foto OK, uvidíme. První tady hrad byl postavený 1585 s 30-metrovou stěnou. To jo. A pak přišla 1612 bouřka. Trošku jim to rozházela tady ty kameny, které si snažili vrstvit na sebe, aby měli hrad. A ten současný hrad je z roku 1935, kdy místní bohatý strejda si řekl, že by bylo prýma reprezentovat své město hradem a nechal na vlastní náklady tady ten hrad potom rekonstruovat. A my tamhle zkusíme paní očervat natolik, aby nám prodala lístek. Pána ne, paní. Hej, tady nevíš, má. Hej, odmáš. OK. Dostali jsme angličtině papíry. Zkusíme někde třeba na výhledech, jestli budou rozumět. Si ho přeložit. A jdeme nahoru. To je vlastně nejlepší řešení. Zároveň mám teda dneska už takhle dva lístky. Tenhle ten hradní je poměrně pěkný. Pokud byste někdo si řekli o pohled, tak můžu vám tady ještě pak rychle zkusit sehnat nějaký pohled. Přilepím vám tady buď hrad, nebo ninji k němu. Pokud si neřekl. Foto taky. První výhled, takhle trošku tímhle směrem pojedeme potom. Tamhle, do těch bílejch kopců. To jsem zvědavej. Vypadá to na déšť v těch místech. A to po celém Japonsku teďka prakticky zase. Tak tady můžeme začít. Co? Snad budem fungovat i dál, taky doufám. Taky doufám. Zatím teda na Piráty dneska a máme větší úspěch než včera. Pěkný výhledy, co? Nikdo tu není. Tak se budu chvíli mluvit jenom takhle čistě. Pořád všude sedí teda chutný mraky, naštěstí neprší. Ta předpověď je taková, že nejspíš bude pršet na většině Japonska. Říkají, že oproti těm předchozím dnům to bude třeba o trošku míň, ale že pořád jako obzvlášť na jihu okolo Pejna hrozí se suvy půdy, bleskují záplavy a takový další podobné radovánky. Takže Japonci pořád ještě jsou jako s pinglem připravený vedle vchodu a čekají, kdy jim přijde SMSka, jděte do školy, což je kódový slovo, proto evakuujte se. Já, oni jsou naučený. Takže pak akorát vyběhnu. Tady z toho okýnka teda vykoukneme. Pokud jsem vletí nějaká moucha, tak se omlouvám. Je zatím vyšší umělecký záměr. Tahle je ta budova, ty muzejka z toho směru, to jsme zkoumali teďka na začátku, v těch prvních kolik dvou hodinách. To jo. Ne, museli bychom jenom v tom dalším muzeu, bychom museli být do nějakých 10 minut. Spíš vidím to tak, že pak zkusíme. Tamhle to nevypadá, že by byly žádný výhledy na tom parčíku. Teda to uvidíme, jak nám to klapne. Tamhle to vypadá na déšť už. Myslím, postupuje směrem k nám. Dost možná. Dost možná. Skrze tyhle kopce včera s tou vietnamskou rodinou jsme přijeli pěknou, příjemnou. Tím směrem leží ta druhá ninja vesnice, která je tak tajná, že jsme z ní neviděli vůbec nic.
byli by na nás tady místní mistři pyšný. Nám to trvalo jenom 2 hodiny v muzeu, už takhle chytáme ninja moresy. Schováváme se pod deštník neviditelný a lezeme se zádu a posloucháme, jestli všichni místní strážci spějí. Nechceme nikoho vraždit, chceme jenom tady se chvíli potoulat, takže jsme zatím začátečníci ninjové. A ještě úplně třeba všechny souvislosti nám nedocházejí a tak ten svět funguje. Jsme takový naivní. Myslíme si, že jsou všichni hodní kamarádi a když se smějou, takže to myslejí vážně. A umíte jak no. Jestli skončíme v té první nebo v té druhé vesnici, není zase takový rozdíl. A v té první bych třeba jako spíš zítra našel nějaký krám, kde si nabít věci. A uvidíme no, jak to dopadne, jak ho dokážu si poradit. Taky tak, doufám. Chtěli jsme sem se podívat dovnitř a vypadá to teda, že zase jeho místním vysloveně vlastně člověk přijde takhle k místům s náboženským nábojem a ustřelí mu signál. Úplně neuvěřitelný. Tak jo, pěkná sváťa. Už teda taky zahřená. Tady buben zvon. Nechtějí, aby lidi rozzvučovávali. Takže půjdeme dál směr Bágl. Jdeme se zeptat. Čanča. Čančiva. Aoyama made. Aoyama. At Aoyama station. Eki wa dachibu. Eki? Okay. Sarashi. Niyotsu wa? Hai. Zamasu. Hai. Gomenasai ne, chichaku te. Dachibu desu. Aoyama eki. Hai. Hai. Onegaishimasu. すばらしい 暑い 大丈夫
Jdem akorát. Tak si se rozloučím. Tady chceme od té hlavní až do toho skopčáku. Župa se potřebujeme zakopat a doufám, že tam budou, že tam bude hodně střech a málo mnichů. Protože nevím pod tímhle s tím mostem, jak by se nám dařilo. Vypadá to tady, že už je poměrně obsazí, no, všechny kytičky si nárokujou ty nejlepší místa. Nad náma sedí velký mrak, poznat to je podle toho, že jeho okraje úplně na horizontu jsou roztrhaný a je tam trošičku změna v barvě. Já myslím, že pro vás už to není viditelný. Budeme se soustředit tady na těch několik pár bludiček, které nás budou provádět po cestě statických tady od místních. Já bych někdy mohl zastavit takovýhle sranďák, bourák, co? Akorát tam jako průšvy, že vlastně v tomhle člověk nemá kam dát baťoch. Musel si vybrat, jestli pojede baťoch nebo já na výlet. A to je taková nešťastná trošku volba. Takový pocit, že se blížíme. Pil si nemá cenu to tlačit. Ne to. Netlač to. Ještě kousek do toho kopce, teda moc velká sranda. Jede na nás normálně další auta, tak ho ještě necháme projet. Zase ještě zapadlá vesnička, zapadlá ulice. Jezdí tady aut, tyjo, jak na jarmarku. Co jsme si to našli zase tady za cíl. Tyjo, tahle sváťa, ke který míříme, tak nevím. Nakolik, jak to bude vypadat, jediná šance, jak to zjistit, je se tam dostat. Mám bydlet na kopci dneska, to vypadá, aspoň nás to nevyplaví, maximálně jako budeme surfovat potom na nějakém svahu dolů. Myslíte, že tohle je to místo, který jsem hledal? Tamhle je ten oficiální vchod. Jak my to teda uděláme? Já tady asi nechám bágl, vezmu světlušku a zkusíme se trošku cournout tady po okolí. Co vy na to? Jak to vypadá? Mám nějaký mapy. A tohle z toho parku a chrámu a všeho. To budu asi zkoumat až zítra. Co jako tady mají krásného všechno v okolí. Mina de Kireni Shimashou. Jeho mají pěkně jako zájmenu a z toho potom dělají imperativ, že všichni pěknějme. A to je jako, že se o to místo má člověk starat, protože patří všem. Vyšleně jezdě střelený Japonci. Mezi náslovníma druhama takhle přeskakují úplně jak draci. Není tak pozdě, takže můžeme jenom tak se projít. Ocit to vypadá, že jsou pěkný výhledy. Nevím, nakolik vám se prokreslej. Ovešnatýho nocoviště. Přišli jsme tamhle někde od těch světel. To jako netrvalo tolik dlouho, že? A možná jsme přišli jako takhle víc doprava tímhle směrem. A uvidím pak zítra, jak budu se tím terénem pohybovat dál.
nějaký fotečky. Tohle je ta hlavní svatyně, o který jsme už jednou dvakrát prošli. Bohužel se utápí takhle ve tmě. Půjdeme se nenápadně stranou podívat, co pán dělá, aby jsme měli představu, jestli to bude dneska spát s náma. Takhle to pak probíhá takový blitzkrieg, když někdo přijde se večer pomodlit. No tak člověk, tenhle pán teda měl zvoneček proti medvědům, tak o něm potom člověk ví. S předstihem to nám pomohlo. Drede, bečuješ, díky moc, příjemný zbytek pondělí, užívejte, jak se dá, pane Romane, Kaspře. Mějte se.